Jo. Hej, ale jako jak to přijde. To musí být jiný. Sexisticky, jo teda. Přichází na kone. To bylo jako celé? Teď tu akvabelu. No. Aha, jo. Kde máš ty špunty zás? S nima půl hodiny nacvičuje. Počkej, vydechnu, ať mám dech. Vydechnu, ať mám dech. Ty bude, mám úplně nos, ne? Píči. Tampony s kurem mi dali zabrat. Třeba pčíknout nebo něco. Mám nějaký šutr šlapej, ne? Jiří, pojď! Pojď. Ještě chvíli. Můžu se s tebou odrazit? Ne. Tady smrdí nohy teď. Tak den? Takhle byla, jo? Jo. A jak se to dělá? Já ti to ukážu. Tak jo. Dobře. Teď synchronizovaně. Úplně profík, jo? Jo, ale musím vidět pak. Počkej, já se nadechnu a ještě něco udělám třeba. Tak synchronizovaně. Jo, já jdu do vody. Dobré, můžeš. Harolo, teď ty. Vy jste aparátní. Kurva, kde? Tam je. No nemůže vyplavat. Když se spadí. Zbyl moc hluboko. Ty jsi byl moc hluboko, nebylo tě vidět moc. Víc moc hladinou. Pojď, musíme nějakou choreo nacvičit. Jo. My nemáme ale žádnou ty jako. Půjdeme pod vodou a opět proti sobě poplavujeme a třeba jako tak nějak. Jo, No, prstky, ty no. jsi kolem sebe, pak se vrátíme. Jak to chutí. Ne, hej, ne. Jdem na to. To se ti zdá, 20 lidí nalepených na břehu. Jo. Ahoj. Ne, tahy mi! Ty vole. Ty jsi vynořil. Já už se nemohl asi podíkat, že?